hroby, kde najdete spoustu německých. Vás všechny chtěl přivítat na již pátém ročníku Land Art setkání v Králově Mlýně neboli v Königsmühle. Je tady s námi spousta umělců, spousta organizátorů a dobrovolníků, kteří nám pomáhali a bez kterých to nejde. Samozřejmě na tomto místě se sluší poděkovat institucím, které náš festival podporují, a to je v prvé řadě cíl 3 neboli iniciativa SN a Euroregion Krušnohoří a zároveň Česko-Německý fond budoucnosti. Takže moc děkujeme těmhle institucím. Jo, jedna věc je myšlenka, druhá věc je realizace, a to by bez těch dobrovolníků, kterých je tady fakt tak 40, zase nešlo. Takže hlavní dík patří jim. Ale už abychom nezdržovali, tak rád bych vám představil Tomáše Holého, skvělého kytaristu z Železného Brodu. A má svůj nezaměnitelný specifický styl hry na kytaru a moc se na to těšíme. Okay. Je to normálně tím. Tak ahoj, vítám vás v naší kuchyni. No, jsme Lichtfabriku, to je jeden spolek z Annabergu a vážíme každý rok v Königsmühle. A dneska máme výborně zelňačka, zelňačka, a potom bude ještě dýňanová polievka. Dýňová. A tady mám už první host dneska. A co si dáš? Já bych poprosil tu zelňačku a s klobásou. S klobásou. Tak, jdeme na to. Je to asi vegetariánský, ne? No, vážíme vždycky vegetariánský, polievka vegetariánský, ale máme taky
klobáso pro lidi, kteří chtějí maso. Tak, dej si chlebu taky, jestli chceš. Děkuju moc krát. A dobrou chuť. Díky. Podívat, to vypadá hezky. Zaujalo mě teda ten program Land Art, speciálně ty kameny, to mě osobně nějak oslovuje, takže kvůli tomu jsem se měla, to byl můj impuls. A vůbec ty zaniklé věci, v kterých třeba ještě něco zůstalo, tak to mě přitahuje a k tomu si ráda přičichnu, nebo jak bych to řekla. Tak já nevím, jako já jsem chtěla říct jenom to, že jsme tady už byli, snad to byl první ročník, s dětmi ještě byli malí, a to tady byla jenom ta jedna básníři a 10 lidí okolo nich, takže to bylo takový hodně skromný. A teď se mi zdá, že to je čím dál tím lepší umělci, všechno, servis dokonalejší, dnes letos i záchod je tady. Zase se to nechce moc přehánět, aby to bylo takový přírodní, ale zdá se mi, že to je čím dál tím lepší všechno. Moc se mi líbí ta společnost lidí, který se tak moc neohlížejí na to, co si o někdo myslí nebo říká, nebo jak by měli vypadat, jim to fuk. Přišli si sem odpočinout, to je hrozně příjemný, když pracujete třeba v úplně jiném oboru. A tak nějak si to uvědomíte, že život běží, že všechno zarůstá trávou, tak si užít to, co máte teď a naplno. Kamarádka Ivana Růžičková mě jednou pozvala do mostu. Stáli jsme na břehu jezera, který je dneska tam, kde stával starý středověký most. Město, které mělo 3 náměstí, řadu kostelů, klášter, starý gotický domy. A to všechno zmizelo, protože pod tím bylo zkrátka uhlí. A koukali jsme se na hladinu toho jezera a Ivana říkala, to si ale nepředstavuj, že most stával tam, kam se koukáš. Začínal nějakých 30 metrů nad tvojí hlavou, tam byly první sklepy. Tak mně přišlo takový zvláštní si představit, že se podíváte nahoru nad sebe a tam někde začíná v nebi město. Magister Kelly umřel na Mosteckým hradě a prý proklel město i hrad, aby zmizeli ze zemského povrchu. Tak se to nakonec povedlo. Děsím se písní nové země, jezero hýčka, světla chemičky, častá pennocí ještě mladičký. Něco je nade mnou, něco je ve mně, v té tmě i celá země. Nad vodou znáší se most. Rozbitou panelkou na místní Manhattan motá se čas. Sám v sobě zamotán, cestou ho lepší časy minou. 33 metrů nad hladinou, vysoko vznáší se most. Magister Kelly proklel město i hrad a muže, co pro zlato přijdou. Nespali s bídou, neměli hlad, ovšem zlatý byl důl. A Jack Cole is cool, nad vodou stával tu most. Ztracený mlhavý most. Pořád tu bydlí Ivana R. Včera mi říkala, víš, i do vyšších sfér. Bůh tady mydlí podle zákonu. Prý když má umřít někdo z těch baronů, nad vodou zjeví se most.
Děsím se písní nové země, jezero hýčka, světla chemičky, čestápe nocí ještě mladičky. Něco je nade mnou, něco je ve mně, v té tmě i celá země. Nad vodou půlnoční host, teď probíhá Stone Balancing Workshop. Učíme lidi vyvažovat kameny. A jak to těm lidem jde? Jde jim to báječně, hele. Jsou nadaný a hlavně každý ho překvapí, že ten kámen na tu špičku postaví. Tak si to pojď vyzkoušet. A je, jo, tak jo, a je v tom nějaký fíl, jako? No, je v tom fíl. Tady už mi přesně to a já, jakože zvládnu to i já, jo. No samozřejmě, jdeme to vyzkoušet, slečno redaktorko. Wow. Takže jde o ten příběh, že jo, prostě musím se najít na tom kameru takový místo, kde je reální, aby to drželo. Hmm, tak se nemáš schválně tady tuhle tu dírku, jo? Jinam to jako nepostavím. Jo. Kde tam jsme? Dupí! A jsou tam. Můžu přiblížit, víte? Jo, to je super. Chceš si tam dát? Jo, zkusit to dát. Zaniklých obcí je v Sudetech spousta. Většina z nich se ale tolik stydí, že se před vámi skryla. Opuštěná a zničená. Krajina totiž ztratila svého krajánka, své děti. Jsou ale krajiny, které otevřely oči a překvapeně hledí do mnoha očí zamilovaných krajánků. Každý, kdo do takového místa přišel, cítí sounáležitost s ostatními lidmi a pohodu sálající z této zaniklé krajiny, jako by snad ani nikdy nezmizela. Cítí naladění, které se zmotňuje ve vašich obrazech, ve výjevech, v pocitech, ve fotografiích, které tam pořídíte. Cítíte tam nápravu a pocit, že vše bylo a bude dobré. Lítat, vosel, z Königsmühle.
Přátelé, nevím, co přijde, ale dobře, zkusíme ho podpořit. Je to ještě mladý osel, neví, do čeho se pouští. A je to. Eins, zwei. Bravo, Ferdo! Fantastico! To ovšem neuvěřitelně úžasný styl! Ty! Letí! Letí se! Ferdo! Uletěl, Ferdo. Kdybyste ho někde potom na tom poli našli, doveďte ho domů. Bravo, Ferdo! No určitě je to hezká myšlenka, já jsem si tam četla teda aspoň z začátku takový to úvodní slovo k tomu a máme dvě děti, takže pro nás je to absolutně skvělý, jsou v přírodě a zatím jsme skončili tady u ryžování a nevím, jestli se vůbec zůstaneme dál. Tak a já jsem tady byl v dubnu nebo v květnu, když jsme tady byli s výpravou z Masarykovy univerzity, tak jsme si sem udělali procházku, byli jsme tu sami a při té příležitosti jsme se dozvěděli, že na konci srpna se tu koná festival, takže jsme si říkali, že určitě navštívíme. A to vlastně nás asi přivádí k tomu, že to místo mělo tehdy a teď jako úplně jinou atmosféru. Tehdy to bylo právě, že na nás tady dolehla taková ta tíseň z toho odsunu, z vyhnání a tak dále. Bylo cítit to opuštění, naprostý opuštění. Ale zároveň to mělo hrozně kouzelnou tu atmosféru, je opravdu neopakovatelnou, že jsme se sem chtěli vrátit a když jsme sem vlastně přijeli nebo přišli dneska a jsme si udělali jakou procházku lesem a vzali jsme to přes ty louky, takže jsme byli úplně mimo lidi a přišli jsme sem a tady najednou byl ten život, tak to na první pohled byla taková jako bomba, která na nás dopadla, ale teď, když už jsme tady dlouho a vstřebáváme to, tak je to výborný, je to geniální oživit aspoň na chvíli to místo. Já jsem z toho hrozně nadšená, protože strašně se mi vlastně líbí, že to je podle mě v takový tý dobrý míře, že to naplňuje tu myšlenku toho oživení, toho opuštěného prostoru, ale zároveň to není taková ta standardní komerční akce, že to je hrozně příjemný a myslím si, že je super, když se lidi se zájmem o podobný téma mají šanci někde potkat. No já jsem Land Artový festival v životě nezažil, netušil jsem, co od něj čekat. Já jsem jenom viděl to místo, které tady bylo prázdný, opuštěný a myšlenky byly jenom takový, jak asi to pojmou, jak k tomu přistoupí, jak moc to bude oživený, jestli to bude hlasitý, jestli to bude klidný, jestli to budou zveličovat. A tím, že to je takovým decentním dojmem, těma obrázkama, těma vlastně výtvorama, které jsou vytvořený z věcí z přírody, tak si myslím, že to sem prostě patří. A těžko něco doporučovat, když to člověk vidí poprvé. Zlepšovat asi není nic nutný. Že opravdu spíš bych jako, že doufám, že se budou držet tohohle stylu a že budou takhle pokračovat dál. Tak. Tak jo, tak moc děkujeme. A ještě vlastně se tě zeptám, co to tady teď děláš? Člověk jenom kouká na přírodu, poslouchá hudbu a domýšlí si, jak tady asi ty lidi dřív mohli žít a co je potkalo. Já se tady teď nechávám učesat v německém stylu. Tady od šikovné paní kadeřnice. Tak zacvičili jsme si jogu, ta byla vynikající. Trošku nás bolí potom tělo, ale bylo to výborný. A jsem tady využila služeb kadeřnického salonu a zítra třeba ještě si zajdu na masáž. Takže je to skvělý spojení umění a i takového péče o ducha a to fyzično. Dobré odpoledne. Kapela Kočky mají pré bez dlouhých průtahů a dlouhých slov začíná skladbou Rum a Coca-Cola. Přeložím do angličtiny Rum and Coca-Cola. If you ever go down Trinidad, they make you feel so very glad. Calypso sing and make a bride, guarantee you a real good fine time. Drinking rum and Coca-Cola, go down Point Kuma.
come to Trinidad. They got the young girls all going mad. Young girls say they treat it nice, make Trinidad like paradise. Drinking rum and Coca-Cola, go down Point Cumana, both mother and daughter, working for the Yankee dollar. Out on Manzanella Beach, GRO man, sweet native beach, all night long make tropic love, next day sitting on sand and cool off, drinking rum and Coca-Cola, go down Point Cumana, both mother and daughter, working for the Yankee Dollar. From Chica Chicari to Mona Sile, native girls all dance and smile. Help soldiers celebrate his leave, make every day like New Year's Eve. Drinking rum and Coca-Cola, go down Point Cumana, both mother and daughter, working for the Yankee dollar. Já tomu moc nerozumím, nešlo by to česky teď? Na ostrově Trinidadu bez ladu skladu měli vládu, ta dovolila mužům žít a ženám žít a pak děti mít. Nech není pravda už, že ženě vládne muž, starý řád se ruší, všem rovná práva přísluší. Trinidadská žinka fasuje Viržinka, na každý víkend nová. Děkujeme. Ahoj, já jsem Filip z Telehoisru a je to tady dobrý. Myslím, že je super, že se tady potkávají mladý, starý, původní generace s novou generací Češi, Němci, je to jako příjemný. Myslím, že ta jakoby věc sudecká odsunu, že je prostě už jakoby překonaná, že to mezi těma lidma je cítit. Speak English here, which is kind of exciting for me because normally I have to speak German. Aber vielleicht ist Deutsch besser, ich bin mir nicht so ganz sicher. Es ist super schön hier zu sein, schöner Ort. Nice Pivo, really nice tasting. We're gonna play some, well, most of our songs are original songs that are on our album, that are there in the basket. We're gonna do a couple covers, but for the most part, original songs that we wrote together. Oh, when I get you in my house, I'll find us the cards, show you all the things that I wanna play. If you run, I'll run after you to find out what's on your mind that I never knew. Oh, oh, oh. And if you wanna play the way the world spins round in a day, I'll help you find your feet to dance, and we will leave it up to chance. But if you wanna play games with hearts, then you better stay away. But when I get you in my house, I'll find a little doll, name him Ken, and we will be friends again. If you smile, I'll smile back at you, and both know we're on the same page. It's all love again, do do do. And if you wanna play the way the world spins round in a day, I'll love you. Dance and we will leave it up to chance. But if you wanna play games with hearts, then you better stay away.
fat man and dress him all up, and then we'll call him Saint Nicholas, and he will grant me what I wished for, an incredible love. An incredible love, it's you, woo, woo, woo. And if you wanna play the way the world spins round in a day, I'll help you find your feet to dance, and we will leave it up to chance. But if you wanna play games with hearts, and you better stay away. Conversation spills in a lively fashion, and laughter drifts off into the corner of my brain, staring blankly out as I tell the stories of something that I genuinely don't care to hear. But don't take it all to heart if I ever leave. I'm off in some la-la land where I can just be. Daří se skvěle, atmosféra je vynikající a musím říct, že nám dochází skoro všechny zásoby, takže už byla objednaná nová dodávka, tak doufám, že na zítřek nám všechno vystačí a všechno dobře dopadne.
to ale jen krátký okamžik, přelud. Žádná radost duše i těla totiž netrvá dlouho. Jen si vzpomeňte. Zaplaví vám tělo i mysl, po chviličce zmizí neznámo kam. Radost a sílu, kterou vám dá země, místo, krajina, mizí z duše podle mého nejpomaleji. Umí vás omámit za týden, za měsíc i za rok. Prozáří vám i ten nejmlžnější den. Podobně jako vzpomínka na rozverné hry vašich dětí. My jsme totiž děti krajiny, která uvěřila, že se k ní její nezbedné ratolesti vrátily zpátky. A to, co jsme všichni cítili v Králově mlýně poslední víkend srpnu, budeme cítit, kdykoliv tam přijedeme. Pokud ovšem udržíme tuto krásnou krajinu v naději a přispějeme svojí troškou do míle, do Königsmíle.